Takže zdravím všechny youtubery, tady Ninja, vítám vás po dlouhé době u dalšího dílu z mé všema oblíbené série War Thunder. Jo, je to dlouho, co jsme to hráli naposled. No, ale zase se vyskytly problémy, ale už jsem je vyřešil, takže můžeme pokračovat s našima tankama. Ale zajímavý je, že v téhle hře jsou jak tanky, tak letadla. Ale hromada lidí hraje spíš za ty letadla. Což já teda nehraju. Protože mě to vůbec nebaví. Mě spíš baví hrát za ty tanky. Pro mě je to aj o dost lepší a... No. Prostě tak. Jenom to načítání je kvůli tomu nedostatku lidí takový blbý. No. A no konečně. A máme tady další hru. A tentokrát je to zase v Karélii. Počkat, Karélie. Teď si nejsem jistý, jestli jsem to už vůbec točil a teďka mě vypnul Skype, takže já se na to podívám a pak se vrátím. OK. No takže... Zapínám na mobilu Skype, protože nechci, aby nám to lezlo do hry. Takže... Co? No, nevadí. A pokračujeme ve hře. Takže do bitvy. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale je tady pár novinek. A teďka se to načítá, tak se nedivte, že tady nejsou stromy. Tyjo, já bych byl rád, kdyby tady ty stromy nebyly. A teďka mám z nějakého blbýho důvodu špatný připojení. A já asi vím, čím to je. Sakra, to tady bude blikat celý video? Tyjo, tak to by mě naštvalo. Tak. Ježiši. To je hrůza. Doufám, že se to vyřeší. Ale tak jako tak stejně hrajeme. Tak jasně, že by ho neobsadili, když ho mají přímo před stanovištěm. No. Sakra. Připojení mě, ale jo. Díky bohu. Spravilo se to tak, že můžeme pokračovat a pokusit se obsadit tuhle, ale no tak. Tak nějaký tank byl by na skladě na zničení. Tak třeba tahle T-34. A nebo tamta. Ještě. To si zatím nikdo nevšiml. Až na mě. Si tady myslel, že se tady zakempí a nikdo ho neuvidí, jo? Ha, chudák. Já vidím všechny. I když s tím blikajícím nápisem špatný připojení, toho zas tak moc nevidím. Tyjo. To je prostě děs. To je ještě horší horor než nějaký horor. Pro boha, aspoň že už se to teďka na chviličku spravilo. No ale moc to tak nevypadá, protože tady jezdím úplně...
prostě. No, a už je to tady zas. Tak tyjo. Co se to děje? Takovýhle problémy s připojením jsem neměl snad nikdy. Ale to mě nebrání v tom, aby zničil Panzera. Nekecej. Tak, dobře. Asistence. A jestli jste si všimli, tak mám nový tank. Je to T-80. Ještě s tím nehal, takže třeba v příštím díle se na to podíváme, když to vyjde. Prostě se pokusím to natočit, když s tím budu hrát poprvé, abyste to z toho taky něco měli. Ou, tak tohle bylo pěkný poškození. Na to, že mě tady furt bliká to špatné připojení, je teda drtím. Drtíme, teda. Dobře. Obsazujeme. Dobře. My výborně. OK. Problém. Rovnou trojtej. No. Tak to si uživím. A vidím. Jo. Trefa. Kruci. Já se nemůžu otáčet a hejbat. Tak to je 34, sakra. Ještě k tomu máme to Jo! Tak to je nářez. Mám sice takhle hrozně poškozený tank, ale jak to tak vypadá, tak mě to moc nevadí. Já bych řekl, že mě to spíš pomáhá. Tak. Zamířím. A vystřelím. Jo, zásah. Ještě kdyby to byl nějaký kritický, tak si už vůbec nestěžuju, jako. Ale ne, hlavně do mě. Nic. Zásah do podvozku. Prosím, nabíj se, oprav se, všechno prostě, ať. Hlavně ať mě nezničí. Dělej. Uhni. Ah. Kruci vedle. Cože, tolik oprav ještě chybí. Ale no tak. To není vůbec dobrý. Protože když zničili tohle, tak by už dávno měli zničit a i mě. Co to na to dořeknu, už je po mně. Ale zase jako tohle musím uznat, že tohle se mě vcelku povedlo. Na to, že mě tady celou hru bliká špatný připojení. Jsem dokonce v první pětce, jestli jsem dobře počítal, což nevím, protože jsem neměl čase. Tady si ze mě někdo už fakt jako dělá maximální srandu. Vole. To je nemožný. Já to připojení nesnáším. Proč mě to děláš? Proč? OK, no tak tohle byl v celku trošičku fail. Protože hned potom, co jsem se opravil, jsme vyhráli. Ale no, tak hrozný to zase není. Takže tohle bude asi konec tohohle videa.
Jestli se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr nebo nějaký fajn komentář. A hrajte War Thunder za tanky. A to je asi tak všechno, co bych vám chtěl říct, takže dejte like, po případě odběr nebo nějaký komentář. A uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čaus.